jsme se vrátili zase trošku k tomu monitoringu a poprosil bych Davida Zahradníka z monitoringu návštěvnosti SNO, aby nám řekl právě k tomu využití monitoringu návštěvnosti managementu chráněného chráněných území. Dobrý den. Omlouvám se za drobnou indispozici, v terénu jsem prochladl, tak doufám, že všichni z toho něco budete mít. Ne z toho prochladnutí, ale z toho příspěvku. Já bych rád navázal právě na to téma, které zmiňoval kolega na jedné zadace partnerství, který představil tu agendu monitoringu návštěvnosti, ukázal, jaké výstupy z toho jsou. A já bych rád zmínil tedy to, že kromě toho, že ta data pěkně v grafech vypadají, takže občas potvůrky ukážou i něco, s čím se dá vlastně v tom managementu pracovat a co se dá nějakým způsobem využít. A právě na několika příkladech bych vám toto chtěl demonstrovat. Nejprve, jestli dovolíte jenom velmi v rychlosti, jak s názvu té naší společnosti vyplývá, my se čistě specializujeme tedy na sledování, vyhodnocování té návštěvnosti, zejména tedy v chráněných územích a v přírodních lokalitách. Pokud je o vyhodnocování, zejména o vyhodnocování jejich vlivu na předměty ochrany a na jednotlivé složky životního prostředí. Aktuálně monitorujeme, nebo jsme krátkodobě monitorovali, nebo trvale na přibližně 100 lokalit, v Česku, ale i na Slovensku, ve Vysokých Tatrách, aktuálně začínáme projektní před podobně. No a sčítáme tedy zejména vyšší návštěvníky, to je to, co většinou v těch chráněných územích jde nejvíce, ale rovněž motorová vozidla, například jeseníků, cyklisty na cyklistických tratích, singletrecích, protože přece jenom to působení těch cyklistů generuje poněkud jiné problémy, jiný vliv než ty pěší turisté, tak. Dají se sčítat i vodáci, aktuálně sčítáme na 3 lokalitách v České republice a máme dokonce i vlastně sčítače přímo zaměřené na pěškaře a lyžaře v průběhu vlastně zimního období. Pracujeme s různými typy sčítačů, měli jsme možnost dělat i s EchoCountrem, i s Trafixem a zůstali jsme nakonec u LimeDopu, zařízení britského výrobce. Tak, ale tím nechci zdržovat, rovnou bych tedy přešel vlastně k tomu, co se s těmi daty dá dělat, nebo jak se s nimi dá pracovat. První příklad je z Beskyd, kde má zpráva HKO vlastně možnost prostřednictvím toho sčítače online, v uvozovkách online, v přímém přenosu sledovat, jaký vlastně mají vliv jejich managementová opatření na v tomto případě návštěvnost. Jde o lokalitu Kněhyně, na nějž vrcholu nebo v vrcholové části se nachází avifauna citlivá na rušení. A právě protože zpráva zde chtěla zajistit od určitého období jakousi klidovost, protože ta populace křadla, tak přemýšlela, jakým způsobem tu návštěvnost eliminovat. Monitorovaná je zde vlastně tato stezka. Ten výchozí stav zde byl takový, že stezka byla značená, nahoru po ní vystupovalo přibližně 10 000 návštěvníků ročně, což není na jednu stranu žádná hrůza, ale přece jenom tisícovka návštěvníků měsíčně není ani málo. No a co se nabízí vlastně s tím dělat, pokud chceme tu návštěvnost eliminovat? První to každého napadne to i zprávu, zrušit tu značku vrcholu, což ale nemělo efekt vůbec žádný. Návštěvníci ve stejné množství putovali nahoru, protože samozřejmě je tam hezký vyhlídkový bod, takže pokud tam ta značka nevede, tak tu cestu si tam zkrátka najdou. Druhý krok, zákaz vstupu, že jo, taky napadne. Taky to tak fungovalo. To je poměrně zajímavé, že toto není specifikum těch Besky, ale tady toto máme možnost pozorovat na celé řadě případů. Určitý paradox, kontraproduktivita těch striktních zákazových nařízení, kdy ten efekt bývá často velmi malý, anebo prakticky kontraproduktivní, že ta návštěvnost se zvedne. Je to na samostatnou studii, nechci o tom nějak dále polemizovat. Další krok, jakési pokus o zneprůchodnění té stezky, nakácení kmenů přes cestu, stížení přístupu té návštěvníků, tak to byla první vlaštovka, teda by se podařilo 16%. Pokleslo, rozmyslelo si tu cestu nahoru. No a šťastný konec pro milovníky interpretace.
interpretační cedulka formátu A3 na začátku stezky, tři věty, nahoře žije to a to, vadí tomu to a to, prosíme vás, pomozte nám chránit poslední žijící populaci Beskydek. Prakticky ze dne na den prostě pokles o 40% a je-li tam ta cedulka stále jakože je, tak ten pokles trvá do dnes, takže jsou stále dnes. Takhle to na knihy vypadá, jak vidíte, stezka utěšeně zarůstá, takže zdá se, že vše je na dobré cestě. Takže vlastně pomocí dat můžete v přímém přenosu sledovat, zda to, o co se snažíte, má nějaký efekt, má nějaký úspěch, nebo zda není lepší varianta zkusit nějakou jinou variantu. Tak, druhý příklad, vlastně data z monitoringu návštěvnosti jako určitý podklad při řešení konfliktu, například mezi zájmy ochrany přírody a zájmy cestovního ruchu, to je aktuální v řadě případů. Toto je příklad z Jizerských hor, nebo ze severního okraje Jizerských hor, kde město pod Smrkem provozuje single track. Nevím, zda víte, co to je, zejména v severní části republiky, to roste jako houby po dešti. Trasy pro horská kola vedou často přímo interiérem lesa. Je tedy, dochází tam k určitému tlaku těch cyklistů, tam samozřejmě bývá poměrně velké množství, protože má to svůj věhlas pro určitou skupinu lidí. Nevím, zda to dorazilo jsem na Šumavu. Nicméně, zde není přímo problém s tím, že by jakýsi problém vůči tomuto záměru vyslovila CHKO Jizerské hory, ale ozvali se myslivci, kteří si stěžovali městu, že existuje enormní množství uživatelů těchto cyklotras, kteří se zde pohybují brzy ráno a večer, v době, kdy je tedy nejaktivnější. A ta zvěř, který následně mění návyky, nevychází a oni sedí na tom posedu zbytečně, protože to poslední v tom té stížnosti nebylo, ale věřím, že tento problém nastal teda. My jsme se zamluvili ruce, protože to je krásný příklad, jakoby, který tímto monitoringem lze uvěřit, takže není nic našího. My jsme vlastně tu křivku návštěvnosti, protože zde máme sčítač právě od těch Britů, LineTop, který vlastně vám může zaznamenávat tu návštěvnost po minutách, takže jsme křivku návštěvnosti proložili údaj z ČHMU o východech, západech slunce, vymezili si půl hodinu před východem, půl hodinu po východu a zaměřili se na to, kolik tady z této problematické části dne, a to samé u stmívání, nejenom u východu slunce, ale také u soumraku, kolik tady v této krizové části dne se tam těch cyklistů vlastně vyskytuje. Zjistili jsme, že ze 78 000 celkových uživatelů jich je 273, což je tedy 1,5%, a že tady k tomuto potenciálně konfliktnímu jednání docházelo v 19 dnech z 365, které tedy byly poměrně rovnoměrně rozmístěny po celý rok. To znamená, nebylo to v určité části sezóny pouze, kdyby to v případě, že by to bylo souvislé, mohlo mít nějaký výraznější efekt. Samozřejmě toto je na diskuzi, zda to vadí, nevadí, ale přece jenom v momentě, kdy máte tato data, tak se přesouváte od jakési, řekněme, Filipiky, podívej fando, jezdí tam tisícovky cyklistů, udělejte si tam pořádek, to jako nejde takhle, tak do té situace, kdy máte konkrétně tvrdá data, o kterých můžete nějak diskutovat a nějakým způsobem argumentovat. Takže druhý případ, třetí případ, neuvádím, odkud je, protože to jakési potenciální sdělení v tom ukryté je trošku citlivější, tak to nechci příliš konkretizovat, ale často se jaksi ty údaje o návštěvnosti dají získat tím, že se někde například vybírá vstupné, vydávají se povolenky například na Vltavě a podobně ke sjezdu a na základě těchto údajů vlastně máte možnost sledovat, jaké je to zatížení území. Ovšem, velmi často dochází k tomu, že ta realita a ten údaj, který dostáváte z tohoto zdroje, se naprosto liší. Zde v tomto případě sčítáme na jedné nejmenované naučné stezce, kde obec, která tuto naučnou stezku provozuje, vybírá vstupné a vlastně ty údaje o té návštěvnosti hlásí i chráněné krajinné oblasti, protože naučná stezka prochází národní přírodní rezervací, která je v gesci příslušné CHKO. No, ale čertovo kopítko je zde ukryto v tom, že výběr vstupného zajišťuje soukromý podnikatel,
který platí nájem za to, že zde může vybírat vstupné, a ta výše nájmu je odvislá od počtu jim vybraných vlastně peněz, tedy od počtu lidí, kteří tady projdou. Když všem vrtalo trošku hlavou, hlavně těm ochranářům, kteří to území znají a naráží tam při těch svých pokuskách na to enormní množství proudu lidí, které potom chodí, tak všem vrtalo hlavou, že neustále je udávána návštěvnost dle prodaných vstupenek nějakých 20 000 ročně. Proto využili jaksi ochranáři sčítače, který tam zjistili, a zjistili, že teda oproti 23 tisícům nahlášených jakoby návštěvníků, která návštěvnost je více než dvojnásobná. Samozřejmě tím výběrem taky nepostihnete, protože to může vždycky probíhat pouze v určitou dobu, tak jak si ty návštěvníky, kteří zde chodí mimo tuto dobu. Takže i jakýsi podklad nebo jakýsi doklad toho, že tyto údaje z různých důvodů nemusí být vždy úplně přesné, ty, které jsou hlášeny. Leč bohužel zrovna tento případ neměl šťastný konec. My sčítač zde, my to tak zpravidla děláváme, že se snažíme o to, aby sčítače byly co nejméně viditelné. Umisťujeme je vlastně do různých stávajících objektů, tak aby v tom terénu vůbec nerušili. Nicméně z těch přibližně stovky případů, které monitorujeme, jsme měli dva případy vandalizace sčítačů. A zde půl roku po zveřejnění teda tohoto rozporu těchto údajů si někdo dal tu obrovskou práci, a přestože i my sami máme občas problém s čítačem, tak tedy sčítač dohledal a zlikvidoval. Takže někomu evidentně to teda se nehodilo, a toto je riziko, které s tím spojené je. Byť obec může být spokojená, že zjistila, že se jí asi korunky rozkutálevaly, doposud kutálevy někam tam neměly, a ochranáři můžou být spokojení, že ví tedy, jaká je ta reálná návštěvnost té rezervace. Těch příběhů a těch jakoby možností, co sledovat, máme celou řadu, ale zmiňovat tedy tady na ně není prostor. Máme krásnou situaci, kdy můžeme sledovat, jaké byly vanovky na návštěvnost hřebenových parků, CHKO Jeseníky, dokonce jeden paradox, když jsme sledovali návštěvnost na turistům nepřístupné stezce, a ukázalo se, že právě to, že je nepřístupná, tak paradoxně jde proti zájmu ochrany přírody, takže v konečném důsledku na základě toho monitoringu jsme navrhli doporučení opatření. Dneska je stezka přístupná a spokojená je jak správa CHKO, tady toto je zrovna případ Beskyd, tak turisté. Takže ne vždy ten monitoring jde proti turistům, proti veřejnosti, ale může k tomu jít naproti. A poměrně zajímavý máme taky studie, kterou jsme realizovali s kolegy z Banské Bystrice, kde se sledovali návštěvnosti ve Vysokých Tatrách na vysokohorské organismy. Úplně závěrem bych rád zmínil takovou věc, se kterou se v praxi často setkáváme a ze které jsme trošku smutní, a kterou bych rád právě vám zmínil, případ, že byste někdy si taky chtěli něco monitorovat, tak abyste se nad tímto zamysleli, abyste taky nebyli smutní. Často se setkáváme s tím, že orgán ochrany přírody, městský úřad, krajský úřad, má zájem o tento typ dat a řeší to tak, že si pořídí sčítače. Vyčlení na tuto agendu nějakého pracovníka, respektive je mu to přiděleno v jeho stávající agendě. Zpravidla je ten pracovník zvládá jakoby chodit do toho terénu, stahovat ta data a tak dále, kde ale nastává problém u toho zpracování dat, vlastně statistického vyhodnocení a tak dále. Takže pak často se dostáváme do situace, kdy třeba správa Národního parku nebo krajský úřad si pořídili za řadu peněz sčítače, ale nemají už kapacity na to, aby to převedli, přetavili v nějaká reálná data, která by jim nějak sloužila. Zajímavě to vyřešila Agentura ochrany přírody a krajiny, kde vlastně jednotliví zástupci z CHKO měli zájem o tento typ dat, zároveň ale neměli pracovníky, které by sčítače obsluhovali, neměli prostředky na to, aby si je pořídili, takže to vyřešili poměrně zajímavé, že si vlastně vypsali zakázku nikoli na sčítače, ale na data, kdy si vlastně nadefinovali, jakým způsobem by ta data měla být sbírána, jak by ten monitoring měl probíhat a jaké náležitosti by ty výstupy měly obsahovat. A tím, že vlastně nemuseli pořizovat sčítače, nemuseli na to vyčlenovat své pracovníky a měli jistotu, že v mašličkách dostanou každý rok ta data zpracovaná, tak vlastně tím vytvořili takovou zajímavou alternativu k tomu problému, se kterým jsme se doposud často setkávali. A druhý a poslední takový podnět, už. Jiná data dostanete ze sčítačů, které jsou vidět, a jiná ze sčítačů, které vidět nejsou.
Zákonitě se setkáváme s tím, že pokud je sčítač umístěn někde ve sloupku nebo prostě v něčem, kde ten turista si to automaticky nespojí s něčím logickým, tak určitá část turistů kolem toho chodí, mává před tím, přemýšlí, k čemu to je a tak dále. Samozřejmě to je ten lepší případ, v horším případě dostávku vzít placek a podívat se, co je přímo v tom sloupku, nebo prostě to rozpít, i takové lidé jsou v přírodě. Takže a samozřejmě taková data jsou pak jako stěží k něčemu použitelná. Velmi proto se přimlouváme za to, aby ty sčítače pokud možno nebyly vůbec vidět. Zde vidíte třeba příklady instalací v kmínkách náletových dřevin nebo i na povrchu dřevin šofínského pralesa. Protože to, co člověk v terénu nevidí, to neodnese a to má nějakým způsobem neopětně nezmanipuluje. Tak teoreticky vše, děkuju vám za pozornost.